Dobrý večer, dámy a pánové. My jsme rádi, že vám také můžeme zahrát a zaspívat. Rádi jsme přijali pozvání na tento slavnostní večer a naše volba byla velmi jednoduchá. My jsme sáhli do sbírky národních písní Jana Masaryka. To jsou písně, které sám Jan Masaryk improvizoval na klavír, doprovázel přitom slavnou československou pěvkyni Jarmilu Novotnou a chystal se vydat jejich sbírku. Leč vstoupila do toho válka a v roce 1947 je přepsal český skladatel Václav Dobijáš z gramodesky a Jan Masaryk posléze potvrdil tento zápis. Ten zápis je zjednodušený, protože Jan Masaryk improvizoval každou sloku jinak. Byl to velmi šikovný pianista, zdatný improvizátor. A vznikla z toho tahle krásná sbírka. Neměla však dlouhého trvání. Hned v roce 1948 byla zničena a čekalo se 20 let na její další vydání. My jsme vybrali dvě překrásné. Lásko Bože, lásko a Teče voda teče. A já si dovolím báječnou Janu Červinkovou doprovodit po masarykovsku rovněž improvizačně. Lásko.